Já jsem u Pavla Říhy už rok, vlastně jsem zakládajícím členem a každý tohle setkání je posunutí mýho mindsetu, vůbec představ toho, kam by se můj biznis i můj život mohl ubírat. Dostat se jen tak k Pavlovi a k jeho názoru na váš biznis není úplně jednoduchý a tady ho máme na 100%. Tady se nám věnuje kdykoliv, u večeře, u snídaně, na výletu, když se ho zeptám na něco, aby mi dal pohled na můj biznis, tak ho od něho dostanu. Díky ostatním členům je to vlastně ne 100%, ale 1000%, protože ty zase mají trošku jiné vhledy a najednou zjišťujete, jaký ještě další možnosti tady jsou. Jsou tu další motivace, další cíle. Já jsem do Selfmade Clubu šla hlavně z toho důvodu, že Pavel se z těch svých ostatních dalších věcí tak trošku vytratil a já jsem chtěla hlavně Pavlovu energii a když jsem viděla tuhle nabídku, tak jsem jasně věděla, že to je ta cesta a nelituju ani sekundy, ani jediný koruny, který jsem do toho investovala a vím, že s Pavlem budu rozhodně pokračovat, dokud to Pavla nepřestane bavit.